Dobrý den, vítáme vás na naší přednášce. Je to tady poslední dnešní, tak doufám, že budeme mít dobrou audienci. Mé jméno je Petr Novotný a pracuji pro firmu Oracle v rámci Oracle Labs na projektu GraalVM. Dnes vlastně tady řeknu jenom nějaký stručný úvod, víceméně o organizaci toho, jak to v rámci Oracle Labs konkrétně funguje. A předám slovo kolegovi Davidovi Kozákovi, který náš dlouhodobý intern pracující na tomto projektu teďka momentálně v rámci svého studia, doktorandského studia na VUT FIT. Co se týká Oracle Labs, tak jsme výzkumná vývojová organizace v rámci firmy Oracle. Je to vlastně následovník Sun Labs, kdy vlastně firma Oracle převzala firmu Sun Microsystems, včetně této laboratoře, tak to jenom přejmenovala. U nás v České republice máme pobočky v Praze a v Brně. S tím, že samozřejmě v rámci České republiky Oracle má celkem významné zastoupení, tady v Brně zejména je to Netsuite, ale jak jsem říkal, i Oracle Labs tady máme. Máme týmy, které vyvíjejí GraalVM a některé další věci, o kterých bude řeč. A protože jsme na půdě univerzity, tak bych chtěl zdůraznit, že snažíme s univerzitami místními fungovat pokud možno co nejintenzivněji a nabízíme studentské stáže, co už jsem zmiňoval v rámci tady představení Davida. A snažíme se s univerzity podporovat i finančně, to znamená dáváme finanční gifty a granty. V současné době je to v Brně pro VUT FIT a v Praze dlouhodobě máme výzkumný grant pro Matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy. Oracle, i když se to nezdá, je často braný ještě pořád jako taková víceméně prehistorická firma, která se živí databázemi, což samozřejmě pořád ještě pravda je, ale postupem času se velice výrazně měníme, což dokladuje i projekt GraalVM, o kterém bude řeč. Ale kromě tohoto projektu, který je největší z hlediska Oracle, je to největší open source projekt, který firma Oracle vyvinula a dále udržuje, tak máme samozřejmě, přispíváme na OpenJDK, MySQL, máme tam velice zajímavou technologii HeatWave a tak dále. Takže Oracle se opravdu open source velice intenzivně věnuje a myslím, příští týden vyjde blog post na medium.com, kde budou vlastně detailní informace o těch open source v rámci firmy Oracle. Graal vznikl někdy před 12 lety jako studentský projekt doktoranda Tomase Wirtingera na univerzitě Johannese Keplera v Linci, což zase dokládá, že opravdu ta spolupráce s univerzitami je u nás intenzivní a když zjistíme, že něco je zajímavé i z pohledu komerčního pro firmu, tak vlastně jsme schopni to převzít, zaštítit to finančně a vyvíjet to, jak jsem říkal, už to fakt více než dekádu let. Kromě GraalVM, který byl teda první, tak máme projekt, který se jmenuje Graal Cloud Native, což je vlastně prostředí, které umožňuje s co nejmenší námahou vyvíjet a nasazovat aplikace v rámci libovolného cloudu, nebo těch nejdůležitějších cloudů. A poslední projekt, který podle mě bude velice zajímavý, tak je Graal OS, což byl operační systém specializovaný na cloud, který bude mimo jiné zajímavý v tom, že nebude používat nástroje jako Kubernetes, aby to bylo všechno vlastně co nejvýkonnější, ale o tom možná bychom mohli udělat přednášku někdy jindy, je to ještě příliš čerstvé, bylo to zveřejněno teprve nedávno. Co je to GraalVM, tak velice stručně GraalVM se skládá z několika modulů nebo komponent, součástí. Ta původní vlastně idea byla taková napsat just-in-time kompilátor pro Javu v Javě, protože předpokládám, že nemálo z vás ví, že vlastně ten standardní C2 kompilátor v Javě, zvaný hotspot, tak je napsaný v C++, což je vlastně heterogenní prostředí z pohledu toho těch nástrojů, toho runtime kolem. Tak Toma se tehdy napadlo napsat JIT kompilátor přímo v Javě, což je pořád jako velká část celého toho balíku GraalVM a momentálně ho přesouváme v rámci projektu Galahad EE, interní název, tak ho přesouváme přímo do Oracle JDK, takže bude součástí GraalVM, JIT kompilátor bude součástí Oracle JDK. S tím souvisí i změna licence, je to myslím si, že velice zajímavý krok,
pro nekomerční využití Grálu, kdy vlastně jediný případ, kdy je potřeba, pokud používáte Oracle Graal VM, tak při kterém je potřeba platit nějaké licenční poplatky, je, když na aplikaci, kterou nad tím provozujete, vyděláváte. To znamená, i když jste třeba firma, použili byste Graal VM na běh nějaké personální aplikace v rámci firmy nebo cokoliv jiného, tak je to zadarmo. Jedině, kdybyste začali nabízet nějakou službu, nějaký software, který by běžel na Graal VM a nechat si za to platit někoho, nějakého externího zákazníka, tak je potřeba platit licenci. Takže jinak všechno ve všech ostatních případech je Oracle Graal VM zdarma. Pak je asi nejdůležitější komponenta je Graal VM Native Image, což je Ahead of Time kompilátor, o kterém bude mluvit David, takže teďka přeskočím. A třetí část je, že Graal umožňuje, díky komponentě, která se jmenuje Truffle, tak umožňuje napsat runtime pro libovolný programovací jazyk. Jakýkoliv Turing Complete jazyk je možné naimplementovat nad tou komponentou Truffle s tím, že se snažíme podporovat standardně ty nejdůležitější jazyky, jako je Python, JavaScript, Ruby, tady taky už padlo, Kotlin a tak dále. S tím, že jsou nezávislé implementace jiných programovacích jazyků, které udělali jak nějaký hobby projekty, tak komerční projekty, které z nějakých důvodů potřebovaly mít výkonnější runtime pro ten jazyk. Protože součástí toho Truffle je kompletní vývojové prostředí, optimalizační nástroje, debugery a tak dále. Takže vlastně ta implementace toho daného jazyka se skládá v úzovkách pouze z toho, že se vlastně, že se udělá nějak, instrumentuje se interpret toho jazyka, všechno ostatní už udělá Truffle sám zadarmo. Tak, teďka, co je důležité, tak vlastně jsme tady na open source konferenci, takže komunita kolem Graalu je opravdu velice rozsáhlá a velice aktivní a spolupracujeme, protože v současné době samozřejmě většina aplikací vzniká v rámci cloudu za použití microservices, takže spolupracujeme se všemi čtyřmi nejdůležitějšími microservice frameworky v doméně Javy. Pořádáme meetupy, tady tohle je z loňského roku, kdy jsme vlastně, jsou to čtyři architekti těch nejdůležitějších frameworků, kteří se sešli a navzájem se tam koordinují se s námi, takže jsme schopni vlastně upravovat Graal VM tím směrem, aby to byl z pohledu těch frameworků co nejefektivnější. Jinak ptejte se kdykoliv zase, jak to tady bylo, ať už mě nebo Davida. A tímto bych mu předal slovo. Davide, je to tvoje. Tak jo, dobrý den, děkuji za slovo. Jak bylo zmíněno, jmenuji se David Kozák. V projektu se pohybuji už od roku 2020, jak na takové dlouhodobé stáži. Od roku 2021 jsem k tomu přidal doktorské studium na FIT-VUT. Petr už trochu Graal VM uvedl, takže já si dovolím první slide lehce zrychlit. Zmínili jsme, že v jádru toho všeho je virtuální mašina, virtuální stroj pro Javu, který pomocí Graal kompilátoru umožňuje zkompilovat libovolný bytecode do strojového kódu, díky čemuž můžeme spustit jakýkoliv jazyk, který se kompiluje do bytecodu, jakožto Java, Kotlin, Scala a tak podobně. Nad tím nám běží komponenta jménem Truffle, přes kterou můžeme implementovat mnoho různých převážně dynamických programovacích jazyků, jakožto a hlavně Python a JavaScript. A nad tím ještě máme, řekneme, interprety pro jazyky, které mají vnitřní reprezentaci ve formě bytecodu, jakožto LLVM nebo WASM. A díky tomu jsme schopni spustit nad Graalem i jazyky jako C, C++ nebo Rust. A nad tím vším ještě máme takovou, řekněme, rekurzivní nebo metacirkulární komponentu, kdy jsme nad Trufflem implementovali samotnou JVM. Díky čemuž vlastně máme implementaci JVM, která běží nad JVM. A jakožto bonus můžu uvést, že v té interpretaci JVM na JVM, můžeme spustit další JVM a být takhle třikrát zanoření. Hello World pak tuším trvá 15 minut, takže je to spíš akademická hračka, než něco, co by se dalo použít v praxi, ale je, věřím, docela zajímavé, že něco takového lze vůbec zrealizovat. A bylo to, tuším, ten první projekt byl v rozsahu jednoho stážisty, který to dělal půl roku, takže ani z technického hlediska to není zase až tak megalomanský úkol, řekněme. K tomuto mám připravenou malou ukázku. Doufám, že všechno bude fungovat správně. Překlineme sem. Je ten kód čitelný? Vidíte to dobře? Super. Čili, jak jsem v prezentaci zmínil, nad Graalem běží různé programovací jazyky. A samozřejmě mohl bych vám ukázat, jak spustím JavaScript nebo jak spustím Python, ale ten jeden jazyk v izolaci možná není tak zajímavý. Co vám chci ukázat zde, je, že my můžeme mezi těmi jazyky interagovat.
První primitivní příklad, co zde mám, je, všechno budu volat z Javy, tedy. První příklad, co zde mám, je malý úryvek z JavaScriptu, kdy můžeme skutečně předat kus JavaScriptového kódu do našeho kontextu, který jsme si vytvořili. Upřesnili jsme, že má tedy podporu pro JavaScript a pro Python. A toto můžeme normálně spustit. Bude tam ještě pár dalších výstupů, které teďka prosím prozatím ignorujte. A to důležité je, že tam tady skutečně napsal Hello from JS. Takže máme javovský program, který nám spouští kousek JavaScriptu, ale zdůrazňuju, toto není externí proces. Toto je všechno v jednom procesu. A v momentě, kdy se to nažaví, kdy se tam aktivuje ta JIT kompilace, tak to může být i poměrně efektivní. Ovšem toto, si ještě řekněte, je možná poměrně hloupý, jednoduchý příklad, protože my jenom spustíme nějaký řetězec a vlastně nic do toho nepředáváme, nic z toho nevracíme. To bychom mohli udělat velmi jednoduše i bez něčeho, jako je truffle. Když se podíváme o jeden příklad níž, zde už máme něco trošku zajímavějšího. Máme opět JavaScriptový kód, ale máme funkci, která přijímá nějaký objekt a inkrementuje ho o jedna. Řekněme, že to bude primitivní hodnota. A já tuto funkci interpretuji v tom kontextu a získám Java referenci. Takže nyní zde mám javovskou referenci, která mi odkazuje na kus JavaScriptového kódu, kterou můžu normálně z Javy spustit, předat tomu javovský primitivní typ. A když toto spustím, to bude ten druhý zápis v pořadí. Všimněme si, že nám to skutečně vypsal odpověď na základní otázku 42. Předal jsem z Javy něco do JavaScriptu a to jsem poté vrátil zpátky do Javy a vypsal. Takže zde máme interop napříč tam a zpátky, řekněme. Toto byl hodně takový umělý příklad. Něco, co by mohlo být trošku realističtějšího, je, když máme nějaký konfigurační soubor, nějakou konfiguraci naší aplikace, která je v Javě, řekněme, a chceme umožnit ovšem tu konfiguraci dynamicky upravovat, aniž bychom chtěli tu aplikaci restartovat. Co můžeme v tomto případě udělat, je ten náš konfigurační objekt předat do nějakého úryvku JavaScriptu, který jsme si mohli dynamicky načíst z disku, a můžeme opět do něj něco zapsat. Takže zde mám připravenou nějakou konfiguraci. Ta konfigurace vlastně obsahuje javovskou zprávu, Hello from Java. A já můžu tu zprávu z JavaScriptu přepsat a to se mi projeví skutečně na tomto javovském objektu. Když to opět spustím, tak vidíme, že výsledek toho všeho bude, že se mi vypsal Hello from JS. Podařilo se mi z JavaScriptu změnit ten javovský objekt. Opět všechno je v rámci jednoho procesu. O kousek dál už je příklad podobného ražení, ovšem pro Python, kdy jsem si definoval nějakou jednoduchou pythonovskou funkci, která mi sečte dvě čísla. Zde už vidíme rovnou výstup, to v rámci úspory času nebudu spouštět, je to pořád ten samý příklad. Pojďme na něco trošku komplexnějšího. Zde mám úryvek opět Pythonu, který ovšem jako první parametr přijímá JavaScriptovou funkci. Přesně je řečeno, já do toho pošlu tu funkci increment, kterou jsem si předtím nahoře definoval. A jakožto druhý parametr tomu předám javovskou primitivní hodnotu. Takže zde mám kousek Pythonu, který přijímá jako první parametr JavaScript a jako druhý parametr něco z Javy. A opět to můžu spustit, předám tomu ty dvě věci a opět nám to vrátí správnou hodnotu 42. Kdyby k tomu byl nějaký dotaz, tak mě samozřejmě kdykoliv přerušte. Ale toto je zhruba ukázka, co vlastně znamená polyglotní programování. Můžeme skutečně v jednom procesu, v jedné virtuální mašině, mít kód v mnoha různých programovacích jazycích a ten kód mezi sebou může interagovat. Pokud není žádný dotaz, tak se pojďme vrátit. Ano? Ano. Je to určitě taky... Ano. Takže dotaz, jestli chápu správně, byl, že můžu dělat backendovou aplikaci, která tedy většinu logiky má v Javě, ale řekněme nějaké rozhraní nabízí pomocí JavaScriptového frameworku, jako Express, řekněme, něco takového. Ano. Ano, toto by fungovalo, věřím. Dostaneme se i k use case v praxi, kde se toto skutečně používá. Možná ještě si bych mohl tady k tomu něco doplnit. Graal byl zaintegrovaný do databáze Oracle. Je to slyšet? A nedávno i do MySQL, takže je možné momentálně spouštět JavaScript přímo v databázi a pracujeme teďka na integraci Python. Takže i tohleto možné. Takže ty use case tam jsou, věřím, poměrně pestré. Pojďme pokračovat v prezentaci. Takže to
to jsem vám říkal. Nyní jenom velmi letem světem, nemám bohužel čas jít do hloubky, jak to funguje interně, jak jsme vlastně schopni udělat pro libovolný interpreter, který si definujeme jako nějaký ASTčko, efektivní just-in-time kompilaci. V první fázi je náš kód v tom daném jazyku reprezentován jako nějaký strom, který je neoptimalizovaný, nespecializovaný. My ho interpretujeme. Toto ASTčko nám tedy reprezentuje jednu metodu, jednu kompilační jednotku. Když se ten kód spouští, tak provádíme profilování, na základě kterého můžeme určit, že některé uzly pracují například pouze s integery. Jak ono to možná není na první pohled viditelné, ale když v dynamicky typovaném jazyku, jako třeba Python nebo JavaScript, máme plus, nebo Ruby máme plus, tak ono to plus může znamenat spoustu věcí. Nemusí to být sčítání primitivních hodnot. A to může být příjemné z hlediska programátora, ale je to noční můra z hlediska někoho, kdo chce implementovat efektivní prostředí pro běh toho jazyka. Protože pokud každé plus se rovná dispatch virtuální metody, tak nemáme šanci v podstatě udělat nějaký extra efektivní kód, že ano. A proto my v tuto chvíli sbíráme ty profilační informace, abychom mohli určit, které plusy jsou skutečně jenom to sčítání primitivních hodnot a které jsou něco složitějšího. Protože i v těch dynamicky typovaných jazycích dost často ty reálné typy bývají poměrně statické. Většinou, není to tam sice v tom kódu napsané, ale dost často to jedno x bude mít vždycky typu a, řekněme. Ve zbytku programu můžeme určit jiné typy a v momentu, kdy máme už ten strom takzvaně otypovaný, tak můžeme přistoupit k něčemu, čemu říkáme částečné vyhodnocení, partial evaluation, nebo vědečtěji se tomu někdy říká, odborněji se tomu někdy říká Futamurova projekce, ale v praxi to není nic jiného, než že ten strom budeme od listů směrem ke kořeni inlinovat a poté aplikujeme další sérii agresivních optimalizací, dokud z toho nezískáme jenom jednu metodu, která je ve vnitřní reprezentaci, kterou přijímá grálovský překladač. A v tuto chvíli už máme kus kódu v Javě, který můžeme kompilovat pomocí grálu, klasicky. Zde ještě zmíním, ty uzly můžou být z více programovacích jazyků. Část toho může být právě Python, část toho může být JavaScript a my to celé zkompilujeme v jedné kompilační jednotce potom. Což, jestli se nepletu, žádná jiná platforma momentálně nenabízí nějakou funkcionalitu tohoto typu. Můžete si říkat, jo, a ovšem, my jsme zde předpokládali, že ty typy jsou konstantní, ale ne vždy to musí být pravda. Naše profilační informace se můžou splést. Profilování je málo kdy 100%, většinou je neúplné. Takže co zde můžeme udělat, je, že v případě, kdy se spleteme, provedeme takzvanou deoptimalizaci, kdy se vrátíme z té kompilované metody zpátky do toho interpretu, doplníme si ty informace, kvůli kterým to nevyšlo, kvůli kterým jsme deoptimalizovali, a můžeme to eventuálně zkusit rekompilovat znova, ovšem už s méně optimistickými profily, abychom se vyhnuli stejné deoptimalizaci v budoucnosti. Můžete si říkat, zda toto je jenom nějaká hračka akademická, jako na ty příklady. Příklady podle mě byly zajímavé, ale jako ptáte se, můžeme to využít doopravdy? A zdá se, že ano, protože nemusíme chodit ani daleko od Oracle. V Oracle máme v Brně poměrně velkou pobočku firmy NetSuite, která má velké cloudové řešení, které v podstatě je to soubor různých aplikací pro cloud. V praxi je to jedna velká rozsáhlá javovská aplikace, která je nasazená na spoustě serverů. A co je pro nás zajímavé je, že ona na těch serverech kromě Javy spouští i JavaScript, nebo přesněji SuiteScript, což je jejich rozšíření JavaScriptu, kterým umožňují, aby jejich klienti, což jsou různé firmy, které se tam nahrávají data, mohli automatizovat, jak se ta data zpracovávají, případně to přizpůsobit pro svoje účely. Takže mají spoustu JavaScriptu, které ale chtějí spustit na straně serveru. Což se krásně hodí pro náš use case Graal.js, což je interpret pro JavaScript postavený nad Truffle. A skutečně v tomto případě jsme se dostali do bodu, kdy Oracle NetSuite veškerý svůj SuiteScript spouští pomocí Graal.js a dosáhli díky tomu jednak zrychlení výkonu, druhá k snížení paměťových nároků, a navíc Graal.js je kompatibilní s nejnovějšími věcmi v JavaScriptu, takže už ani nejsou limitovaní na nějakou konkrétní verzi toho jejich původního runtimeu, ve kterém běžel jejich JavaScript, a mohou využívat v podstatě moderní JavaScript bez omezení. Krom toho zde ještě uvedu, že i celý jejich backend, to znamená celá ta velká replikovaná javovská aplikace, také už běží nad Graalem, díky čemuž opět se dosáhlo nějakého příjemného zrychlení a zlevnění zdrojů. Ovšem nemůžu momentálně uvést žádná čísla, protože to ještě není veřejné. V budoucnosti vyjde blog post, v blízké budoucnosti, který to bude hned popisovat. Hned, jak právníci schválí, taky doufám, příští, nejpozději přes příští týden. Petr říkal, máme open source věci, ale stále jsme částečně korporát, takže některé věci trvají dlouho, protože to musí probublat mnoha různými úrovněmi managementu. Další příklad, který už Petr zmiňoval,
Díky stejné technologii jsme schopni spustit JavaScript a do budoucna i Python databázi. Takže místo nějakého PLSQL můžete přímo v databázi spustit proceduru, která je napsaná v JavaScriptu. Což věřím, může být poměrně praktické řešení. Ano? Já jsem chtěl říct, Truffle Ruby jsem ano? použil na nějakou poměrně jednoduchou, ale komplexníma výpočtama aplikaci, s komplexníma datama a zrychlil mi to oproti klasickému Ruby asi pětkrát. Wow, super. Tak to je krásný případ, já jenom zopakuju. Kolega měl nějakou složitější aplikaci v Truffle Ruby, která prováděla výpočty a říkal jste, že to zrychlení, když jste ho převedl z normálního Ruby do Truffle, byla 5 až 10? 5krát až 10krát, což je poměrně značné zrychlení. Ano, dotaz? Ještě k tomu době existuje také už teď nově white chip, jestli se to zase poté liší i to trafilo době proti tomu? Viděl jsem nějaké srovnání zrovna asi týden nebo dva zpátky. Byl jsem na konferenci, kde vlastně ta autorka white chipu o tom mluvila. A YJIT, jestli se nepletu, ohledně peak performance není úplně ještě konkurenceschopný, Truffle Ruby, ale má jiné velmi dobré kvality, a to je nízký warm-up a nízký memory, nižší paměťové nároky. Čili v tomto ohledu na některých benchmarkcích výrazně překonává Truffle Ruby, aspoň v současné chvíli, samozřejmě v Shopify se pracuje na obou implementacích, což pro mě je poměrně zajímavé, že jedna firma si staví dva JIT kompilátory pro jeden jazyk, ale evidentně mají tak velký backend, a tak dobrý use case, že se jim to vyplatí. A YJIT je momentálně lepší na warm-up, má nižší paměťové nároky a je skutečně nasazen v praxi i na jejich komplexní aplikaci. To se o Truffle Ruby bohužel zatím říct nedá, ale možná do budoucna, doufám, se staneme i v tomto více konkurenceschopní. Ono, to, co jsem tady ukázal před chvílí, veškerá ta dynamické profilování a vůbec celá ta partial evaluation, ty futadomové projekce, to není úplně levné. Takže oproti tomu, když bychom si ten JIT kompilátor psali sami, ty naše abstrakce něco stojí, ale zase je tam neskutečně nižší nárok na toho vývojáře, který ten JIT kompilátor píše. Protože napsat si JIT kompilátor pro nějaký jazyk je poměrně velký inženýrský projekt. Zatímco napsat si AST interpret pro nějaký jazyk je řádově méně komplexní řešení. Zodpověděl jsem na dotaz? Jo. Tak jo, nyní se podívejme na Native Image, což je komponenta, ve které se primárně pohybuji já. Chtěl bych se zeptat, kolik tu máme lidí, kteří programují v Javě? Ideálně třeba i pracovně? Super, super. Bál jsem se, že tady všichni budete C++ a tak. Takže super. Jak jistě víme, Javu můžeme klasicky spouštět pomocí interpretu a posledně JIT kompilace. A nebo díky GraalVM máme alternativně možnost tu aplikaci přeložit ahead of time do binárního souboru pomocí Native Image. Zeptal bych se, slyšeli jste už o Native Image někdo? Super. Výborně, takže možná některé věci budu i trochu opakovat. Možná se ptáte, proč bychom vlastně to AOT řešení použili místo JITu. Omlouvám se, to byl špatný směr. A odpověď je, že je to velmi dobré řešení pro cloud. Proč? To si ukážeme opět na jednoduchém příkladu. Kdy mám zde obyčejný Hello World, nic extra zajímavého, prostě kousek kódu v Javě, který vypíše nějaký řetězec. A když si toto spustím klasicky nad Javou, tak i tenhle obyčejný Hello World nějakou dobu běží. Když si spustím binárku, kterou jsem si skompiloval předem, tak zjistíme, že zde to už ani nestihlo ten čas v podstatě zachytit. Ale toto je pořád ještě poměrně malý příklad. Pojďme se podívat na něco trochu většího, abychom tyto rozdíly viděli více. Zde mám čerstvě staženou Spring Boot aplikaci, kterou jsem si nainicializoval ze start.spring.io. Je to úplně prázdný springový projekt. Spring Bootový projekt, respektive. Když to pustím, zjistíme, že to nastartuje ne zase tak pomalu, ale ani ne nějak rychle. Trvalo nám nějakých 2,5 vteřiny, než jsme se vůbec dostali do stavu, kdy ten mikroservis nebo kdy ta javovská aplikace mohla zpracovat svůj první požadavek od uživatele. Když já úplně stejnou aplikaci spustím v skompilovanou ahead of time pomocí native image, tak ten start nám trval nějakých 300 milisekund. Čili zde jsme skoro o 2 vteřiny zrychlili tu dobu, než ta aplikace, za jakou ta aplikace naběhla. Což už může být, když tu aplikaci nasazeme v cloudu a platíme si za každou vteřinu jejího běhu, poměrně dobrá úspora.
Zde se vrátíme do prezentace. Ano? Je pak nějaký rozdíl ve výkonu, když to běží? Může a nemusí být. V současnosti díky PGO, Profile Guided dotaz byl ještě jednou, jestli nějaký rozdíl v tom výkonu. Nastartovali jsme rychle, jaká je peak performance. Pokud bychom to spustili bez PGO, tak nebude tak dobrá jako v JITu, ale v současnosti, nemýlím-li se, už většinou platí, že když máme dobré profily, to znamená, spustili jsme naši aplikaci, pozbírali jsme si, jak funguje a pak jsme udělali kompilaci s profily, tak už máme peak performance srovnatelnou, nejle lepší než na JITu. Čili i v tomto hledisku můžeme, i z tohoto hlediska můžeme dosáhnout dobrého výkonu. Ale je tam potřeba ty profily pozbírat, což nemusí být vždycky úplně triviální v závislosti tady, na naší aplikaci. Tady možná bych ještě se vrátil zpátky, jak se zmínila, že máme vlastně open source verzi Grálu i tu komerční verzi, ale s tou velice volnou licencí. Kdy na rozdíl od JDK, Oracle JDK versus OpenJDK, kde je výkon identický, tak Grál vlastně v té komerční variantě je výkonnější. To znamená, že u toho u Oracle Graal VM, i pokud to spustíte vlastně s tím standardním PGO režimem, který je tam podporovaný, aniž by se musel ručně nějak dolaďovat, tak ten výkon je drtivě většině případů při nejmenším stejný, jako kdyby se spustil vlastně nad JITem. Jo, čili to byl jeden z velkých úkolů, abychom zkrátili nejen vlastně latenci, start, spotřebu paměti, ale i ten špičkový výkon. Takže doporučuji otestovat. Tak jo. Proč to vlastně může být nad IoT rychlejší, ten start, než nad JITem? Inu, když spouštíme aplikaci v Javě, klasicky v JVM, tak ten bootstrap se skládá z mnoha různých kroků. Prvně musíme jednotlivé čary naší aplikace načíst do té virtuální mašiny, musíme je dekompresovat, abychom získali jednotlivé class file soubory, ty poté musíme takzvaně verifikovat, musíme ověřit, jestli mají správnou strukturu a jestli nedělají něco, co porušuje specifikaci Čepovského virtuálního stroje. A teprve v tuto chvíli můžeme spustit tu aplikaci, ale pouze v interpretu, který je výrazně pomalejší než ten JIT kompilovaný kód. V tuto chvíli sbíráme informace o profilu, o té aplikaci, abychom mohli provést tu agresivní optimalizaci a poté už máme efektivní machine code a peak performance. Ovšem je tam spousta kroků, které nás k tomu vedou. Native Image spoustu těchto kroků je schopný udělat už při překladu a proto my vlastně jsme schopni načíst tu přeloženou binárku a takřka okamžitě dosáhnout peak performance, které může být srovnatelná s tím, co máme tady, jak říkal kolega, dokonce kolikrát i lepší. Když se podíváme trochu pod pokličku, jak ten native image funguje uvnitř, tak on se od jiných kompilátorů možná trochu liší v tom, že on nebere jako vstup jeden konkrétní soubor, ale celou tu aplikaci i se všemi závislostmi. Takže na vstupu máme jednak naši aplikační logiku, jednak všechny knihovny, které využíváme, jednak standardní knihovnu JDK a jednak podmnožinu JVM, která je speciálně upravená pro účely native image, kterému říkáme substrate VM. Toto všechno je vstup a v první fázi se nám spustí tento cyklický výpočet, který v sobě obsahuje points to analýzu, inicializaci a snapshotting. Já z časových důvodů nebudu zacházet do detailu, co ta analýza vlastně dělá zatím. Pro naše účely nám stačí, že se snažíme označit všechno, co může být za běhu potřeba, co je takzvaně dosažitelné, protože máme spoustu knihoven, z těch knihoven dost často využíváme jenom jejich malou podmnožinu a my nechceme kompilovat, analyzovat a kompilovat všechno. Chceme zpracovat jenom to, co doopravdy potřebujeme. Proto v první fázi spustíme tu analýzu, ta nám označí nějakou množinu dosažitelných věcí a my můžeme spustit inicializaci, což v praxi znamená, že část naší aplikační logiky spustíme, když překládáme tu aplikaci. V některých jazycích se tomu říká compile time function execution, možná to znáte z C++ pod const expert, tuším, a spousta jazyků to má v nějaké formě implementované. V Java jako takové to není, ale native image to umožňuje. Takže můžeme část naší aplikace spustit v době překladu, čím ideálně tu inicializační logiku, kterou bychom jinak spustili při každém startu, což by bylo neefektivní. Ale samozřejmě při tom procesu naalokujeme spoustu objektů, které můžou být za běhu potřeba. Proto co uděláme je, že ty objekty takzvaně snapshotujeme a přidáme je potom do toho výsledného binárního souboru. A zároveň ty objekty, které jsme nasnapshotovali, jsou dalším vstupem pro tu analýzu, takže zde nám probíhá fixed point výpočet, to znamená, iterujeme, dokud nedosáhneme pevného bodu, dokud nedosáhneme stavu, kdy už nejsou k dispozici žádné nové informace,
a poté můžeme spustit samotnou kompilaci. Výstupem je tedy jeden binární soubor, který obsahuje celou předloženou aplikaci i se všemi závislostmi a všechny objekty, které jsme si snapshotovali při té inicializaci. Tak zatím to vypadá, že Native Image má samé výhody. Je tomu tak doopravdy? Samozřejmě nic není zadarmo. I v Native Image máme nějaké trošku problematičtější věci. Jedním z nich je reflexe. Nebo obecně nad JVM, i když Java jako taková je poměrně statický jazyk, tak JVM má spoustu relativně dynamických feature, jako reflexe, která nám umožňuje zaběhu přistoupit k libovolnému objektu, k jeho vnitřní struktuře, přepsat ho do nějakého fieldu, nebo spustit libovolnou metodu nepřímo. Nebo máme dynamické načítání tříd zaběhu, JNI, všechny tyto věci, které vlastně tu celoprogramovou statickou analýzu, kterou děláme, by mohly tak trošku rozbít. Protože ta analýza nevidí všechny ty dynamické případy použití. To je něco, co nejsme schopni jednoduše detekovat. Ovšem, GraalVM je schopný i toto řešit za cenu toho, že buď tam, kde to jde, to dokážeme pomocí jednoduché statické analýzy a tam, kde to nejde, chceme konfiguraci od uživatele. Takže reflexy a podobné dynamické featurey podporujeme, ale je potřeba je explicitně specifikovat. Na které třídy budeme šahat, k jakým metodám budeme přistupovat a tak dále. A tuto informaci už můžeme využít té analýze, abychom dospěli k řešení, které je stále sound, je přesné, ale není, řekněme, příliš overaproximující. Ještě možná tady k tomu vlastně, aby se to zjednodušilo u těch knihoven, které jsou používané hodně často, jako třeba ty frameworky a tak dále, tak máme, existuje sdílená knihovna, sdílený repozitář, kde už jsou všechny tady ty informace předuložené, udržované vlastně pro aktuální verze těch komponent. Takže vlastně ten uživatel potom těchto komponent nemusí ze své strany dát nic, kromě té své aplikační logiky, kterou je to Spring, co tam utoval, byl vlastně upravený už tady proto. Záleží, ano, jak je to... Ano, bylo to šerstvě stažené a bylo to dělané pomocí Mavenu, takže ano, předpokládám, že jsme vycházeli z tohoto repozitáře, který stavěli moji kolegové. Ano? No, ano, takže jak se to dělá, když bychom přes Native Image chtěli kompilovat nějaký dynamičtější jazyk? Odpověď je, že Native Image kompiluje JVM bytecode. To znamená, přes Native Image jsme schopni skompilovat Java, Scala, Kotlin, ale ty dynamicky typované jazyky bohužel zatím ne. Jsou tam nějaké pokusy, ale zatím nejsme v tom stavu, kdybychom dělali ahead of time kompilaci těchto jazyků. Možná do budoucna by to bylo zajímavé. Tak... To jsme probrali reflexy. Teď, co tedy Native Image obecně nabízí? Dva atributy, které jsou hodně zajímavé, jsme už viděli. Jednak velmi rychlý start a nízké paměťové nároky, protože nepotřebujeme dělat JIT kompilaci, tudíž ani není potřeba si ukládat spoustu metadat, který si JIT kompilátor jinak musí zaběhu pamatovat. Další výhody už jsou možná trošku překvapivé, ale jsou tam. Další je vyšší bezpečnost, protože to, že my nepovolujeme reflexy všude a nepovolujeme serializaci javovských objektů všude, taky zvyšuje bezpečnost té aplikace z toho hlediska, že právě toto jsou většinou faktory, na které útočníci útočí a pokud my máme vlastně explicitní whitelist, kde to je povolené a kde není, tak už máme výrazně bezpečnější prostředí než klasické JVM, kdy vlastně přes reflexy můžeme udělat takřka cokoliv. Není tam žádná ochrana. Tady k tomu možná to bude jeden z nejdůležitějších přínosů toho GraalOS, který jsem zmiňoval. Právě týkající se bezpečnosti a auditu a navíc Native Image generuje SBOM, Software Bill of Materials, takže všechno tady tohleto vlastně nějakým způsobem zjednodušuje a ztransparentňuje použití vlastně Javy pro nějaké mission critical aplikace. Tak jo, a poslední bod. Vytváříme jenom jednu binárku, která obsahuje úplně všechny závislosti, takže i nasazení je potom mnohem jednodušší. Nepotřebujeme řešit nějaké jary, které v sobě mají vestavěné další jary a pracovat s tím. Máme jednodušší životní cyklus z tohoto hlediska. Tak, toto byla, řekněme, ta úvodní teoretická část o tom, jak funguje GraalVM, jak funguje Native Image. Není to trochu překlenu k mým osobním zkušenostem z té dlouholeté stáže v Oracle, v týmu Native Image, s cílem, že vás snad i namotivuju, abyste zauvažovali o něčem podobném, protože věřím, může to být velmi zajímavá životní zkušenost. Takže, když se dostanete do týmu Native Image, tak jak říkal můj tehdejší výzkumný manažer, jako první dostanete nějaký takový inženýrský úkol, abyste si trochu ošahali celý ten projekt, jak to funguje,
jak to vůbec kompilujeme, což sám o sobě může být příběh na díl. A ten můj inženýrský úkol byla lokalizace. Nevím, jak moc jste se s tímto v Javě setkali, ale ta lokalizace je implementována takovým zajímavým způsobem, řekněme, kde jeden z klíčových abstrakcí je resource bundle, což je v podstatě obyčejné mapování klíč hodnota, jak bychom čekali, když chceme nějakou aplikaci lokalizovat. Je tam k tomu jednoduchý koncept dědičnosti, to znamená, máme nějakou jednu bundlu, která má velmi zjednodušeně takovéhle rozhraní, přijme nějaký řetězec a na základě něho vrátí hodnotu. Z historických důvodů taky může vrátit objekt, což trošku pak komplikuje život, k tomu se dostaneme. A ty resource bundle jsou abstraktní, ovšem mají samozřejmě nějaké konkrétní implementace. Ta první je property resource bundle, to je to, co bychom asi od lokalizace čekali. Prostě máme jeden soubor, ve kterém si napíšeme, pro náš daný jazyk je pozdrav, ahoj. A tak podobně, prostě klíč, hodnota, dvojice. Krásně se to zpracovává, toto je perfektně kompatibilní s ahead of time kompilací. Ovšem, to bychom nebyli javisti, abychom neměli super objektově orientované řešení, že ano. Takže ve standardní knihovně Javy najdeme taky tuto list resource bundle třídu, která je sama o sobě abstraktní. A když chcete tu bundle vytvořit tímto způsobem, tak se od vás očekává, že z té třídy ještě jednou zdědíte a nadefinujete ten obsah pomocí této metody getContents. Což si troufnu říct, není úplně příjemné pro ahead of time kompilaci. A ukážeme se na nějakém příkladu, co je na tom vlastně tak trošku ošklivého. To schovám a zde se podívám, já to mám možná tady, zde se podívám do třídy format data AF, což je jedna z mnoha resource bundle uvnitř JVM. Když se podíváte do té metody getContents, tak zjistíte, že ona je poměrně dlouhá. Ona nedělá nic složitého, ona prostě vrací ty dvojice klíč hodnota, jak byste čekali. Ale je to strašně moc kódu, který musíme spustit, abychom tu bundle vůbec nainicializovali a ten obsah vytvořili. Ještě ani nejsme na konci souboru. A tohle je jenom jedna bundla. Když se podíváme do té knihovny, tak pro každou možnou kombinaci locale, tam tu bundlu budeme mít mnohokrát. A tohle je jenom jedna z mnoha resource bundles, které jsou v JDK. Takže doufám, že jste s tímto nikdy pracovat nemuseli v praxi. Tohle je většinou hodně jako low-level code v Javě, ale je to tam. A jakožto překladač se s tímto musíme nějak poprat. A jak jsme se s tím tedy jakožto překladač poprali. Inu. Prvně. A ještě musím zmínit, vůbec než tu samotnou bundlu vytáhneme, než budeme schopni přistoupit k tomu, té dvojici klíč hodnota, musíme se rozhodnout, jakou bundlu chceme v dané situaci využít. To znamená, hledáme nějakou konkrétní resource bundle, třeba ty format data, pro nějakou konkrétní locale. Ještě to jsou další parametry, o kterých teď mluvit nebudu, ale než se dostaneme k té resource bundle, je tam poměrně složitý dispatch proces, který nám říká, co chceme použít. A navíc tento proces využívá reflexy, což pro Native Image hlavně zpočátku nebylo příjemné. Native Image začal v situaci, kdy ještě reflex nepodporoval. Ta konfigurace se doplnila až později, když se ukázalo, že je to opravdu nezbytné. Takže ta prvotní implementace lokalizace v podstatě všechny bundly vytvořila, když se ten projekt překládal, uložila se je do nějaké mapy a pak za běhu jsme je servírovali těm uživatelům tak, že jsme kontext té metody takzvaně substituovali. Tohle je něco, co bych vám asi úplně neměl ukazovat, ale slíbil jsem, že vás vezmu trochu pod pokličku, takže vám ukážu, co jsme vlastně schopni v Native Image interně udělat a my můžeme redefinovat chování nějaké javovské metody a poskytnout alternativní implementaci, která je více přívětivá pro ten náš use case. V tomto případě jsme celou tu lookup metodu, která prováděla tu komplexní analýzu, nahradili naší vlastní implementací, která prostě vracela věci z té mapy. Což tak nějak fungovalo, ale problém byl, že to nebylo úplně konzistentní s tou složitou implementací, jakou dělá JVM. Takže když jsme eventuálně se chtěli dostat do bodu, kdy je Native Image co nejvíc kompatibilní s Javou, museli jsme toto nějakým způsobem řešit. Chtěli jsme být kompatibilní, chtěli jsme fungovat úplně stejně. A to trošku bolelo. Navíc ne všechny třídy a potažmo ani ne všechny resource bundly můžeme vytvořit už v době překladu a servírovat je v té binárce jakožto objekty Native Image Heap. Toto pro mnoho tříd nebude fungovat. Takže můj tehdejší projekt, nebo moje tehdejší snaha byla o tom se těch substitucí zbavit a vlastně využívat ten kód z JVM, protože už v tu dobu jsme reflexy mohli využívat jedním nebo druhým způsobem, takže to nebyl takový problém.
A já se prostě snažil všechny ty substituce dát pryč, využít to, co se dělá v JVM a být plně kompatibilní. Rád bych vám řekl, že to vyšlo na 100% a bylo to krásné řešení, ale místo toho vám spíš můžu povíst příběh, jak jsem vyrobil 300 MB Hello World. Protože ve chvíli, kdy jsem všechny tyto substituce odstranil a pustil dovnitř všechny locales, tak všechny ty obrovské getContents metody, které jsme si předtím ukazovali, které se jinak spouštěly v době překladu a vlastně už pak nebyly potřeba, takže nebyly analyzovány, nebyly kompilovány, ty metody byly zahozeny a jenom ten výsledek se použil, tak v tomto scénáři jsme všechny ten kód museli analyzovat a kompilovat. Takže nejenom, že se nám vytvořil 300 MB Hello World, ale ještě se mi to kompilovalo půl hodiny a málem mi crashnul notebook, když jsem to dělal. Takže toto bohužel úplně nefungovalo. Nakonec jsem tam nějaké substituce byl nucen doplnit, více interně dovnitř, takže jsme teďka mnohem více kompatibilní, ale není to takové to 100% čisté řešení, co jsem si přál. A taková je někdy realita, bohužel. Když se trošku vrátíme k té analýze, co v Native Image probíhá, bohužel není čas jít nějak do hloubky, ale jak jsem zmínil, potřebujeme identifikovat všechno, co je dosažitelné. A ten hlavní problém je volání virtuálních metod. Když máme nějakou virtuální metodu, potřebujeme zjistit, co tento konkrétní invoke bude volat v praxi. A musíme to nějakým způsobem staticky nadaproximovat, aniž bychom tu aplikaci spouštili. Co tedy s tím? Provádíme takzvanou points to analýzu, která nám vlastně pro každou tu proměnou, případně pro každý field každého objektu, spočítá množinu typů, kterých zaběhu může nabývat. Konkrétněji, tu metodu vlastně přeložíme. Toto je vnitřní reprezentace grálu. Všimněte si, že je o něco komplikovanější než ten javovský zdroják, ale takto se na to dívá překladač. Důvod, proč je to o něco komplikovanější, je, že kromě toho samotného volání metody je tady explicitní kontrola na null a explicitní kontrola, zda skutečně to ičko, ten objekt, který sem došel, splňuje ten správný typ. Toto je bohužel součástí semantiky Javy, toho se úplně nevyhneme. A potom my ovšem nad tou analýzou nepoužíme tuhle reprezentaci, my si stavíme náš vlastní graf, který nám popisuje, jakým způsobem ty typy prochází tím programem. A v tomto konkrétním případě všechny typy, které přitečou do toho parametru 0, jsou filtrovány proti nulu, jsou filtrovány, aby splnili ten typ i, a poté zde máme množinu všech těch typů, kterých to ičko může nabývat. My pro každou metodu vytvoříme takovýto graf a pak všechny ty grafy spojíme v jeden interprocedurální graf. Spustíme analýzu, dokud nedosáhneme pevného bodu. A pak jsme hotoví. Otázkou je, jestli jsme doopravdy hotoví. Protože jedna z věcí, které jsem vám neřekl, neukázal předtím, když jsem spouštěl ten krásný příklad s PET klinikou, je to, že jen ta analýza samotná trvala 90 vteřin. Minutu a půl. Což je hodně. A můžete říkat, ano, já jsem to spustil u sebe, to znamená, měl jsem tam PowerPoint, měl jsem tam Google Chrome a na druhou stranu přesně tak to vyvíjíme. My nebudeme vyvíjet nikdy na čistém serveru, většinou aspoň, kde nic jiného neběží. Takže tam ten noise z toho prostředí bude. A toto není úplně příjemné. Proto vlastně část mého výzkumu pak byla o tom, jestli tohle to bude zrychlit. Jestli můžeme použít nějakou levnější, méně přesnou metodu, která nám dá podobné informace, bude přesná, bude korektní, nemusí být tak přesná, ale bude rychlá hlavně. A long story short, podařilo se nám využít takzvanou rapid type analýzu, nedávno jsme o tom publikovali článek, která funguje na v podstatě jednoduchém principu. Jednak bereme v potaz hierarchii typů v Javě. Jednoduše řečeno, pokud vidíme add, který je definovaný nad listem, tak asi stěží, bude cíl té metody něco nad množinou nebo nad frontou například. Z principu hierarchie těch tříd můžeme celkem přesně určit, co bude cíl toho invoku. A tuto informaci ještě zpřesníme, protože kdybychom dělali jenom tohle, tak provádíme takzvanou class hierarchy analysis. Když to chceme zrychlit nebo zpřesnit, tak využijeme ještě informaci o tom, jaké typy jsme instanciovali. To znamená, pokud ze všech těch implementací listu jsme zatím naalokovali jenom ArrayList, tak víme, že ta metoda add bude cílit právě na ArrayList. Samozřejmě toto je trošku zjednodušený příklad v praxi. Těch typů tam bude víc, ale skutečně spoustu metod můžeme tímto způsobem odfiltrovat, když bereme v potaz, co jsme instanciovali. A výsledky byly relativně pěkné, zrychlili jsme spoustu analýz, dokonce i celou kompilaci, ale nebylo to pro všechny aplikace, protože u nějakých malých aplikací se může projevit ta nepřesnost té analýzy tak výrazně, že převýší benefity toho, že je to rychlejší. Co tím myslím, je, že když místo 15 000 metod kompilujeme 20 000 metod, tak to může převýšit to, že u každé metody strávíme o trochu méně času.
U větších aplikací ten benefit je, u menších nebyl. Vyhrála tedy Rapid Type analýza. Jako článek jsme o tom napsali, takže z tohoto hlediska to určité vítězství bylo. Ale v praxi ne tak docela, protože Poinstu analýza může dát spoustu benefitů, které Rapid Type analýza dát nemůže. A navíc se do Poinstu analýzy dostala poměrně pěkná optimalizace, která funguje tak, že když my vidíme nějaký ten invoke, tak nás vlastně zase tak moc nezajímá, kolik tam těch typů. Nás zajímá, kolik tam těch typů bude, pokud jich je hodně málo. 0, 1, 2. To jsme schopni jako překladač celkem efektivně zoptimalizovat. Můžeme proto nagenerovat nějaký speciální případy, můžeme devirtualizovat to volání a tak podobně. Ovšem, jestli jich 20, nebo 25, nebo 50, tam už jako překladač dáváme většinou ruce pryč a uděláme klasický virtuální dispatch. Nemáme co s tím řešit. A tuhle tu informaci můžeme celkem pěkně v Poinstu analýze využít, abychom ji zrychlili. A tato konfigurace už bohužel moji analýzu většinou porazí, musím se přiznat. Takže toto je naše produkční verze. A jak se říká, když něco nemůžeš porazit, tak se k tomu přidej. Takže vlastně většina mého výzkumu od začátku tohoto roku byla o zrychlování a zpřesňování Poinstu analýzy. Tímto bych tu prezentaci zakončil. Bavili jsme se o tom, co je GraalVM, jakožto platforma pro spouštění mnoha různých programovacích jazyků. Bavili jsme o tom, co je to Native Image a je to Time Compilace z Javy. Předal jsem vám nějaké své zkušenosti ze stáže. Doufám, že jsem vás trochu namotivoval, abyste třeba zvážili něco podobného. Je skutečně možnost na takovýchto věcech dělat z Brna, což mi přijde hrozně super. A kdyby byl v komunitě zájem, můžeme dělat nějaké specializované přednášky do budoucna. Co tím myslím? Toto bylo velmi obecné, nešel jsem nikde do hloubky. Kdyby někoho zajímal přímo Native Image, nebo přímo GraalPython, nebo přímo Micronaut třeba, tak my jsme schopni, věřím, dokonce i pozvat toho konkrétního člověka, který to vyvíjí. Aby to byl nějaký, řekněme, opravdu velký expert, nejenom stážista. A když by byl zájem, je i toto možné zařídit. To je z mé strany všechno. Já vám děkuji za pozornost. Jsou dotazy? Ano? A dotaz byl, jestli když spouštíme nějakou tu dynamicky typovanou aplikaci nad Grálem, jestli je tam debugger. A odpověď je, že skutečně ano. Dokonce je tam jeden polyglotní debugger, který funguje na všech těch jazycích, pokud jsou implementovány určitým způsobem. Opět ta výhoda toho, že máme jeden framework, kterým implementujeme různé jazyky, je, že pokud ty jazyky dodrží konkrétní návrhové vzory, tak potom můžeme mít jeden univerzální debugger, jeden univerzální profiler, který funguje na všech těch interpretech. Protože ve všech těch interpretech je úplně stejný koncept volání metody a podobně. Já možná tady k tomu máme výborný příklad z reálného světa, kdy banky vlastně, některé banky pořád používají ještě hromadu kódu napsaného v COBOLu. Některé banky používají svoje vlastní, se napsali svoje vlastní dynamické jazyky, ve kterých mají stovky milionů řádků kódu, miliardy řádků kódu. A setkali jsme, nechci tady jmenovat, ale jedna fakt globální, velká, jedna z největších světových bank, má svůj vlastní jazyk, pro který si vyvíjela vlastní interpreter, nástroje a tak dále, ale bylo to pro ně tak drahé a dlouhodobě vlastně za nějakých 30 let, jako co na tom pracovali, že se rozhodli vlastně použít GraalVM Truffle jako ten podvozek vlastně včetně všech těch debugovacích profilovacích nástrojů a tak dál a napsali si vlastně tady tu podporu vlastně toho svého jazyka nad tím. A třeba, co jsem zmínil, ten COBOL, tak oni to lidi dneska, to všechno skryté tady tohleto, že prostě dneska do dneška prostě každá bankovní transakce, která na světě proběhne mezi dvěma velkými bankami, tak fakt běží někde na mainframeu v COBOLu. Jsou to ohromná kvanta kódu a nikdo to nechce předělávat, protože už těch programátorů v COBOLu je strašně málo. Noví už nevznikají. Když byla vlastně ta covidová krize v Americe, tak v COBOLu to mají napsané i vládní instituce vlastně podporu třeba pro nějakou podporu nezaměstnanosti nebo tady aplikace tohoto typu a museli povolat, oni to říkají, ta skupina se jmenuje COBOL Cowboys, což jsou lidi, kteří mají průměrný věk 80, myslím, plus minus, kteří byli schopni ten systém vlastně udržovat, protože měl nějaký špičkový záběr, jak vlastně v průběhu toho covidu jako přibývaly ty požadavky. Takže k tomu to se museli vlastně jako uchýlit.
A Graal, respektive Truffle, by umožňoval to postupně, iterativně udělat interpret COBOLu, respektive runtime COBOLu v rámci Graalu, nechávat tam ty postupně přepisovat tu logiku z COBOLu třeba do Javy nebo do nějakého jiného jazyka, který Graal podporuje, a dělat to vlastně přískoky, vlastně per partes, což je jako pro ty banky, když se pokoušely banky přepsat všechno z toho svého COBOLu do třeba do Javy, myslím, že nějaká banka v Jižní Africe nebo v Austrálii, tak to fakt stálo stovky milionů dolarů a přesto nakonec to byla pro ně noční můra, to udržovat, jo, debugovat, to vlastně udělat, dosáhnout stejné funkcionality, jako měli v tom COBOLu. Takže i na tohleto je možné použít relativně novou technologii, jako je Graal. To jenom pro ilustraci. Nějaký další dotaz? Tak, otázka byla, jak ty interprety mezi sebou komunikují, když dojde k nějaké výjimečné situaci jako výjimka například, nebo segfault. Tak upřímně nejsem si jistý, co se stane, když bude segfault v nativním kódu, když bychom jako z Pythonu volali nějakou native extension, kterých je Python plný, tam by to možná i mohlo crashnout, to upřímně nedokážu z hlavy říct. Já jsem totiž expert, znám spíš native image než polyglot. My vlastně tady z tohoto důvodu, aby aplikace, které fakt potřebují co nejspolehlivější, tak to máme podporu vlastně, jsme schopni interpretovat bitcode LLVM, či cokoliv, co je skompilovatelné kompilátorem, nějakým frontendem LLVMka, tak jsme schopni spustit v Graalu vlastně v managed módu. Takže tady tyhle ty věci můžeme vlastně nějakým způsobem izolovat a když dojde k nějakému segfaultu, tak to dokážeme vlastně obsloužit řízeně. Samozřejmě má to dopad na výkon, není to tak výkonné, jako když je to v tom native kódu, ale ta možnost tady je, když opravdu jo, na tom záleží. Takže ta flexibilita záleží na vás, co si případně vyberete. Díky. Jak je to třeba, když na GraalPythonu bych chtěl užívat nějaké jakoby nativní extensiony, kde mě fyzicky o scientific stack, typu NumPy, SciPy, MapPlotly, jestli je to podporováno, nebo... Je to teďka, dotaz byl vlastně, jaké knihovny, native knihovny v rámci Pythonu je možné v Graalu používat. Je to jedna z našich největších úkolů. Python je teď jazyk, na který jsme z těch nejavovského prostředí, na který klademe největší důraz, protože chceme dostat do databáze. A máme, protože na rozdíl třeba od JavaScriptu, který je standardizovaný de jure, tak Python je standardizovaný jenom de facto. Vlastně to, co napíše pan Guido, tak to se tam dostane. A plus teda samozřejmě všechny ty knihovny. Takže identifikujeme vlastně knihovny, zvlášť vlastně ty vědecké, v umělé inteligenci a tak dále, vlastně, které se snažíme udržovat, aby byly kompatibilní. A máme teďka, jsou nové stránky, připravujeme, myslím, že to ještě není publikované, máme microsite na GraalPy, kde bude vidět vlastně celý přehled, se kterými knihovnami už GraalPy je kompatibilní a ještě máme nějaké rezervy. Takže je to teďka momentálně to pro nás nejdůležitější část z toho světu Trafflu. Děkuji za dotaz, to je důležitý. Také žádný další dotaz nevidím, tudíž vám děkuji za pozornost a prezentace končí. Děkujeme.